Tonik vzal. Tonik s dědečkem přišli k opicím. A opice dělaly opičárny. Jedna opice Toníkovi sebrala čepici. Toník začal brečet, protože opice si nasadila jeho čepici na hlavu a začala se mu smát. Tak dědeček chtěl něco vymyslet. Dědeček vyrobil z novým papírovou čepici. A pak ji předal opici. Z ruky do ruky. A opice se nasadila papírovou čepici na hlavu a Toníkovi vrátila jeho kšiltovku. A Toník byl šťastný, šli se podívat s dědečkem na jiná zvířata. A to je konec.